Rossi, můžeme si promluvit? Jo, posaďte se. Množí se stížnosti na vaše agresivní chování ke kolegům. Cože? Vyhrožujete jim, nedodržujete termíny, proto vám všichni říkají mentál. Jo. Měl byste navštívit psychiatra. Ale ne, vy to nechápete. Ach, to je milý, to všechno jen kvůli tomu sendviči. Sendviči? Jo, víte, moje sestra umí dělat skvělý krůtí sendviče. Její recept je, že tam dá třetí krajíc chleba nasáklý tou šťávou. Já mu říkám zvlhčovač. A já jsem si strčil ten sendvič do ledničky a... Omlouvám se. Proč? Nezlobte se, ale asi jsem vám ho sněd. Sněd jste můj sendvič? Asi jsem se splet. To se stane každému. Jo, vážně? Vy jste si ho splet se svým vlastním krůtím sendvičem se zvlhčovačem? Ne. Ale třeba si vzpomenete na nějaký lístek, co tam u něj ležel. To mohl být nějaký žertík nebo průpovídka. Tam stálo, že je to můj sendvič. Tak se nezlobte. Podíváme se ke mně. Kousek bude asi ještě v koši. Cože? No, byl hrozně velký a tak jsem ho nedojet. Vy vyhodil jste můj sendvič, pane? Můj sendvič? Můj sendvič?